Jak bylo řečeno, já jsem Lukáš Hejtmánek, pracuji v Centru Charité SC na Masarykově univerzitě, ale zároveň jsme součástí e-infra.cz, což je teda česká e-infrastruktura. Jak tady vidíte na těch banerech, tak prý jsme moderní e-infrastruktura, tak jako děláme i nějaké moderní věci, tak vlastně nasazujeme Kubernetes pro výpočty a vědu a vlastně tedy to, co v těch Kubernetes aktuálně děláme nebo čím se obecně zabýváme v kontejnerech, tak o tom bude ta moje přednáška. My teda nabízíme nějaké prostředí Kubernetes, které je provozováno tím centrem Charité SC. Použít ho může kdokoliv, kdo má účet v organizaci Metacentrum, což zase souvisí s tou českou infrastrukturou, že vlastně je to zaměřené pro vědu a výzkum, nicméně vlastně schopni používat tady to prostředí jsou v principu i všichni studenti vysokých škol, takže jako i když třeba nějakou jako pocitově zásadní vědu neděláte, tak přesto vlastně můžete českou infrastrukturu používat. Ten náš Kubernetes cluster, byť je sice jenom jeden, tak není úplně malý. Máme tam nějakých přes 2000 výpočetních jader. Je to nějakých aktuálně 35 uzlů, kde každý uzel má půl tera paměti, takže není to úplně jako z nějakých jenom maličkých uzlů na pokusy. Jsou u toho zároveň GPU karty, které taky jako v dnešní době už jako patří k té poměrně špičce od H100 karet, což jsou vlastně poslední NVIDIA karty, které slouží pro nějaké ty tvrdé výpočty. Máme i A100, ty umíme dělit na menší karty v případě potřeby. Máme ty A100, co jsou 80-gigový, takže zase jako pro nějaký větší trénování neuronek a podobně jsou prostě tyto karty už poměrně dobré. Dále v těch Kubernetes máme v podstatě už pouze SSD disky, tam už rotační disk prakticky nikde není, jako je to prostě nebo věříme tomu, že ta budoucnost, a zejména ta moderní budoucnost, prostě směřuje jednoznačně k flashovým úložištím, takže prostě už nestavíme tady tyto prostředí na rotačních discích. No a v neposlední řadě vlastně některé uzly jsou propojeny 100 gigabitovým InfiniBandem, zase to umožňuje poměrně efektivní paralelní výpočty přes více uzlů, případně vlastně máme přes InfiniBand i ty SSDčka spojené do nějakého sdíleného úložiště přes 16 uzlů a nad tím vlastně běží file systém, který jde tím pádem vlastně používat paralelně z těch uzlů najednou. A aby ho nezdržoval relativně pomalý 10-gigový Ethernet, tak vlastně to propojení je zde InfiniBandové. Dole je eventuálně pro zájemce odkaz na dokumentaci této Kubernetes infrastruktury. Ze softwarové stránky je prostředí Kubernetes postaveno na distribuci RKE2, což shodou okolností, jak je tu stánek SUSE, tak oni vlastně koupili tady ten Rancher a RKE2, takže vlastně je to jakoby už i pod jejich hlavičkou, byť ty původní názvy stále zůstávají. Vzhledem k tomu, že tu platformu vlastně může použít více uživatelů najednou, že tam jako není to tak, že by každý dostal svůj vlastní malý Kubernetes cluster, ale naopak jdeme tou cestou, že Kubernetes cluster je jeden jediný a uživatelé v něm dostávají nějaké namespace, respektive ten Rancher zavádí koncept projektů, který mu sice Kubernetes nerozumí, ale nějak to jako nad tím staví. A tím pádem ty všichni uživatelé musí koexistovat vedle sebe, což znamená, že na sebe musí být hodní, ale protože oni většinou hodní nejsou, tak my je k tomu musíme nutit. A nutíme je tak, že vlastně, když je to manage platforma, tak v těch kontejnerech je zákaz eskalace práv poměrně striktní. To znamená, že vy si sice můžete připravit kontejner libovolný, jaký chcete, ale musí být udělaný tak, aby následně dokázal běžet bez rootovského oprávnění. Samozřejmě při sestavování kontejneru je root k dispozici, bez toho by to nešlo, ale následný běh už musí být bez toho. My tady u této platformy, když ji nazýváme, řekněme, moderní, tak vlastně jakoby ten jeden z velkých tlaků
z naší strany je, aby uživatel, který chce tuto platformu použít, měl co nejvíce integrovanou se vším možným. Ono nakonec těmahle cestama jde Amazon, prostě ti velcí hráči se snaží skutečně integrovat jak jejich cloud, tak jejich kontejnery prostě se vším možným. No, takže vlastně v našem případě je samozřejmě jako zaintegrováno, že když člověk si pustí nějaký kontejner, který je formou webové služby, tak k tomu naprosto automaticky dostává Lex Encryptový certifikát, tím, že si o něj jenom v podstatě hezky poprosí, nemusí už řešit jeho obnovu, prostě to už probíhá víceméně v režii té infrastruktury, dostane nějaké doménové jméno, na kterému to běží, to doménové jméno si může do značné míry vybrat, takže nejsou to nějaké heše nebo něco takového, prostě takové nějaké pěkné jméno, jaké chce, tak do jisté míry prostě může dostat. Máme do kontejnerů více či méně špatně napojené a úložiště celé české infrastruktury, to znamená, že se prostě, když má člověk nějaká data na infrastruktuře, tak jako k ním může přistoupit i z těch kontejnerů. Samozřejmě to má jakési těžkosti, ale snažíme se to řešit. Také je dnes již samozřejmostí, že celá platforma běží dual stackově, to znamená, že je k dispozici jak IP 4, tak IP 6. Máme na této platformě, zejména díky tomu, že Rancher to integruje nějak tak přirozeně, tak je integrovaný monitoring a logování. Zase je to tak, že vlastně uživatel, který má o toto zájem, tak si vytvoří nějaké speciální objekty přes custom resources a má k dispozici vlastně o svých aplikacích nějaký přehled formou toho logování nebo monitorování. A v neposlední řadě máme i vlastní dokrovské registry postavené na aplikaci Harbor, která má své webové rozhraní a samozřejmě funguje prostě dokrově kompatibilně na push-pull. To se ukázalo, že je v dnešní době už v principu nutnost, protože tím, jak Docker na svém hubu poměrně dost agresivně rate limituje prakticky všechno, co používá nějaký omezený počet adres, tak zároveň tady toto naše registry funguje jako cache pro dokrovské registry. Transparentně uživatel nic nemusí řešit, ten si řekne, že chce stáhnout nějaký image z Docker.io a ono se to vlastně transformuje, že to proletí přes naši cache, která když ten image má, tak mu ho rovnou vrátí. Ono pro představu, jak jsem zmiňoval, třeba už jenom ten monitoring a logging, toto v podstatě znamená, že na každém uzlu z těch jenom 35 běží nějaká komponenta a nezřídka se stalo, že když jsem udělal update, to znamená, že se nám měli nastavit stahovat nové image na těch 35 uzlů, tak jsem rovnou dostal ban od Dockeru, že už jsem to stáhl prostě příliš mnohokrát, takže to prostě k tomu toto vedlo celkem přirozeně. Jak jsem teda zmiňoval, to prostředí Kubernetes v české infrastruktuře může využít v podstatě jakýkoliv oprávněný uživatel, dostane svůj osobní namespace, to znamená nějaký omezený prostor prostě automaticky, proto nemusí nic moc extra dělat, pokud je již členem metacentra, ale může se zároveň požádat o nějaký větší projekt, kde dostane více zdrojů. Ty zdroje se týkají především procesorů a paměti, ty grafické karty takhle nějak nelimitujeme, tam zatím to vypadá jako, že se ti uživatelé, nebo že ti uživatelé jsou na sebe přece jenom hodní, takže se dokážou prostřídat. A vlastně lze tedy pouštět Docker image v uvozovkách bez omezení, to znamená, že my nemáme nějak jako předem dáno, že tyhle image jdou, tyhle nejdou, jakože ty, které nejdou, že se nám nelíbí a tím pádem nepůjdou. Není žádné omezení na to, jaký image si chce uživatel pustit, ale samozřejmě ten image musí počítat s tím, že mu nebude dovoleno použít prostě eskalaci na ruta. To prostě není možné na té sdílené infrastruktuře. Co nám tam aktuálně běží? Dalo by se to rozdělit do několika sekcí. Jedno jsou vlastně aplikace, které mají webová rozhraní. Umíme i nějaké vzdálené desktopy. Do toho zmíněného Rancheru jsme udělali nějaký katalog aplikací a samozřejmě tam běží v neposlední řadě HPC výpočty.
U těch webových aplikací je to především poměrně populární Jupyter Hub, kde se dají pouštět Jupyter notebooky. Tady bych jako lehce s úsměvem řekl, že to je tak populární věk, že minimálně v infrastruktuře jsou asi 3 nebo 4 různá řešení na to tež, jakože se dá vybrat prostě z různých metod, jak je to vyřešené. Přes ten Jupyter Hub jde pouštět přímo RStudio, že prostě nastartuje, protože to RStudio je taky webová aplikace, tak to nastartuje rovněž, dá se prostě jenom říct, že teď chci RStudio. MATLAB, ten tak to je jakýsi balík prostě na počítání matematiky a takových věcí, tak tvůrci toho softwaru, ten je teda komerční, tak udělali vlastně jakousi proxy do Jupyteru, takže jako trošku bláznivě lze přes ten Jupyter Hub následně pustit i MATLAB a mít z něj prostě grafické rozhraní v prohlížeči. Myslím, že to není nějaké extrémně rychlé, ale většinou o trochu rychlejší než čistě vzdálená plocha. To RStudio zase taky jako trochu úsměvně je nejlepší využití pro vzdálený terminál. Jo, jako v tom RStudio jde pustit v principu terminál a ta emulace přes ten web je jakože dost dobrá, že vlastně se dá ten prohlížeč, jako který k tomu přistupuje, zavřít, otevřít zpátky. V tom terminálu je pořád zobrazené to, co tam bylo, dokonce to i po restartu kontejneru vychrlí historii do toho terminálu tak, jak byla původně. Takže toto mají udělané dobře a jako je to takové trochu úsměvné, že vlastně sice image nebo dockerovský image je vlastně RStudio a to největší využití je následně, ale pro ten jejich naprogramovaný terminál. Máme vzdálené desktopy, k těm se ještě trošičku vrátím potom, které umí prostě VNC rozhraní, což je poměrně klasika na Linuxu, ale máme i akcelerované přes WebProtection. Ten Rancher katalog zase to se dá představit tak, že je to jakýsi prostě soubor balíků aplikací, které jsou buď od nás nebo někým jiným připraveny formou helmovských balíků a vlastně na pár kliknutí a vyplnění jakéhosi formuláře, že ty values k helmu se prostě vyplňují webovým formulářem, tak se tady tyhle ty aplikace dají prostě naspouštět, měly by fungovat, měly by být prostě připraveny na to, aby tady v tomto prostředí šly pustit. No a ta poslední věc je prostě tvrdé HPC výpočty, kdy člověk má připravený nějaký takzvaný workflow, což je prostě nějaká série kroků, která se má provést. A toto všechno vlastně běžíme v těch Kubernetes. A někdo prostě už má dokonce nějaký vlastní vyvinutý výpočetní systém. Takže v principu by se dalo říct, že ta moje skupina tlačí možná trochu bezhlavě do Kubernetes naprosto všechno. A ono se ukazuje, že to vlastně nevadí, že se nám to dokonce daří. Samozřejmě není to úplně tak, jak se původně zamýšlelo, že Kubernetes, to znamená hlavně microservices a podobně, tak my máme kontejnery, které mají klidně 60 giga, protože do toho prostě nainstalovaná nějaká obrovská aplikace typu třeba Rosetta, ale prostě je tam, s tím se nic moc udělat nedá. A ono to běží, funguje to a my jsme s tím poměrně spokojení. Teď bych se ještě podíval trošku na ty jednotlivé aplikace, tak jedna z nich je ten Jupyter Hub, která má prostě vlastní adresu, nějakou dokumentaci, je to prostě primárně pro Jupyter notebooky, s těma se zejména, jestli jsou to studenti, jistě ve škole potkáte, protože jsem si tak jako všiml, že ty výuky to poměrně tlačí, takže jako nutí studenty dělat nějakým lepším či horším způsobem s těmi Jupyter notebooky. V podstatě se ukazuje, že fakt je to poměrně populární, protože přímo na té naší platformě, na naší infrastruktuře běží několik těch výukových Jupyter Hubu, jako je třeba pro Technickou univerzitu Liberec, tam běží nějaká výuka, prostě fakt to používají pro jejich vlastní výuku. Fakulta informatiky z Masarykovy univerzity, ta už to letos běžela i druhý cyklus té výuky, byli s tím celkem spokojeni. Takže jako toto se nějakým způsobem rozmáhá. V podstatě nad tím Jupyterem, ono je to trochu ukázka toho, co vlastně se dá nebo nedá dělat s tím Jupyterem, že my jsme přímo nad Jupyter notebookem vystavěli aplikaci, ono tomu jde trochu naproti nějaká komponenta, která se jmenuje Voila, a ta umí vlastně z jupiterovského notebooku udělat normálně webovou aplikaci.
A tou naší aplikací je AlphaFold, což je jako ne, že bychom my vyloženě jako vymysleli ten AlphaFold, my máme k tomu jenom prostě grafické rozhraní, protože ono se ukázalo, že ta umělá inteligence, co predikuje proteiny, tak jako je poměrně hodně úspěšná. Akorát se zase ukazuje, že ti, co ji potřebují, tak už si úplně nehoví s tím pouštět ty pythonské skripty, umět tam napsat všechny parametry, které jsou potřeba, takže my jsme jim prostě proto jenom udělali grafické rozhraní. U toho mimochodem AlphaFoldu je celkem jako takové jak úsměvné, tak zároveň tristní, že jak my jako lidstvo máme vlastně stále i na těch superpočítačích jenom takové lepší kalkulačky. Protože vlastně pro tu predikci proteinu by se dal použít nějaký software, který ho napočítá naprosto na přesnost nějaké té chemické reakce, kterou vzniká. No jenom, že to nejde. Nebo ne, že by to technicky nešlo, jenom je to tak výpočetně náročné, že vlastně by to, jako není to reálné. My se umíme prostě spočítat pár nanosekund chemické reakce za den a vlastně bychom potřebovali tak milisekundy minimálně. A ještě, co je na tom jako víc smutné, že vlastně i tady to jakoby napřesno napočítané má prý jenom asi 50% přesnost. Jakože to může být tak, ale může to být taky jakože úplně jinak. No a ten AlphaFold, který to jak na druhou stranu v podstatě jenom hádá, tak jeho kvalifikovaný odhad je kolem 90% většinou. Takže jako to, v tomto je to takové prostě úsměvné celé. Takhle nějak vypadá to grafické rozhraní toho AlphaFoldu. Toto je skutečně prostě Jupyter notebook, který akorát má vypnuté ty jednotlivé buňky a má zapnutý jenom ten render výstup. A uživatel vlastně vyplní tady ty políčka, některý nechá, jak je, musí do toho napsat ten vstupní protein, dá to odeslat a v podstatě grafické karty mu to spočítají. A až mu to spočítají, tak mu z toho vyjde taková nějaká obluda, které rozumí málo kdo, ale ten, kdo to chtěl, tak jako vidí, jestli to teda dopadlo tak, jak mělo, nebo nedopadlo. Co může být pro vás jako daleko zajímavější, že sice tady všechny ty věci kolem AI a ty proteiny a tak dále jako jsou cool, no ale ten, kdo umí běžet zaklínače 2, tak ten je cool daleko víc. Protože v našich vzdálených desktopech v podstatě ten Linuxový port zaklínače 2 skutečně jde pustit. A co je jako možná zajímavé, nejen že pustit, ale hrát. Jakože fakt jde hrát, protože vlastně my jsme se, jako dobře on to dělá nějaká skupina zase lidí, kde od kterých jsme to my vzali, trochu to upravili, aby to fungovalo o něco lépe, než jim to fungovalo původně. Ale v principu v těch Kubernetech běží normálně X-server, v něm běží NVIDIA driver, který používá prostě plnou akceleraci té karty, prostě co to dá. Na té kartě zároveň běží vlastně encoder videa, který krade z frame bufferu obraz té kartě a posílá ho zpátky jako H264 video, které chytá prohlížeč a ten ho zobrazuje. A on zase zpátky posílá klávesnici a myš, dokonce i zvuk funguje, prostě jako je to fakt komplexní, že to video, které letí, tak letí i se zvukem. Daří se tam dělat zpoždění kolem 100 milisekund, což se sice může zdát, že je hodně, zejména pro jako skalní hráče, kteří vám řeknou, že jako 3 milisekundy zpoždění už se nedá vůbec hrát. Ale na druhou stranu, když jsme toto jako trošku se na to dívali blíž, tak jsme jednak zjistili, že ten Linuxový port zaklínače má skutečně mezi pohybem kláves myši a obrazu sám už zpoždění 100 milisekund a jenom to nikdo neví reálně, že to tak je. Prostě není to úplně instantní celé. Takže jako jo, toto přidá prostě nějakou latenci navíc, která prostě jako jo, nebudem se tvářit, že není znát, jako je tam znát. Na druhou stranu, pokud je stabilní, tak on si člověk na to velice rychle zvykne. A když to není tak jako střílečka, kde jsou ty lidi proti sobě, ale vlastně se jenom tak bojuje s nějakým značně omezeným AI, tak ono to vlastně nevadí. Jak jsem zmiňoval, běží nám v tom teda krom zaklínače i nějaké vědecké výpočty, ty nám běží přes ty workflow manažery. Dále se ukazuje, že vlastně ten svět skutečně míří k těm kontejnerům, protože další a další nástroje obsahují prostě nativně nějaký Kubernetes exekutor, což znamená, že to je prostě, já nevím, HT Condor prostě už umí submitovat úlohy do Kubernetes a podobně. Ono prostě toto se neustále zvětšuje, kdo už to umí prostě nativně, takže ta podpora tu je. A
vlastně i shodou okolností chystáme nějakou publikaci na téma, že vlastně jak se dá v Kubernetes dosáhnout shodného výkonu jako bare metal. To znamená, že se vezme prostě server, na kterém neběží žádná virtualizace, žádné kontejnery a srovná se to s řešením, kde to běží bez virtualizace, ale přes celou tu mašinérii Kubernetu, tak ztráta výkonu je něco jako 0,5% nebo dokonce úplná nula, jakože tam prostě ta režie s tím spojená dokáže být jako naprosto nulová, ale přiznávám, že to nastavení zejména v trochu složitějších NUMA systémech není úplně jednoduché, že by to bylo prostě jako, že se zapne volba performance a tím to skončí. No jako těch voleb je tam hodně a musí se nad tím trochu přemýšlet. Krom toho, že my teda tu infrastrukturu provozujeme, tak my nad tím děláme v podstatě i nějaký IT výzkum. A vlastně ty věci, kterýma my se zabýváme nad tedy ten samotný provoz, protože ono se ukazuje, že sehnat nějaké zájemce o čistý provoz jako je čím dál složitější, že to ty lidi nebaví, ale dělat už nad tím trochu výzkum je daleko zajímavější i pro ty případné zájemce. No a to, co, jako čím se zabýváme, tak je jednak nějaké sdílení grafických karet, že jako se ukazuje, že málo kdo umí tu kartu využít pořádně, takže jako jak vymyslet to, že by se jedna karta dala sdílet několika aplikacema, zejména takové ty balíky, TensorFlow, PyTorch jsou dost proti, protože ty zhltnou celou paměť té grafiky a nikoho tam nechtějí pustit, takže to je něco, co se prostě musí řešit. Řešíme nějakou optimalizaci výpočtu, jak jsem zmiňoval, napojení úložení, kde úložiště neznají namespacy a většinou přístupu je řešena pomocí user ID a group ID, jenomže je poměrně velká smůla, jakou byste nikomu nepřáli, že vlastně v těch kubernetech velmi často běží všechno pod user ID 1000. Sice to můžete s tím jakoby nějak administrativně nařídit, že každý uživatel bude mít svoje, ale tím se dost redukuje počet okrovských imidžů, které jdou pustit, protože řada z nich opravdu předpokládá, že běží pod tím user ID 1000. A jakmile se to přepne, tak to přestane celé vlastně fungovat. Co jsem objevil někdy, ale už teda možná rok zpátky, že existuje jakési K8S GPT, což je ta generativní věc, nepodobná ChatGPT, která se snaží analyzovat provoz Kubernetes, zjišťovat, co se tam děje a nějakým jazykovým modelem se s váma o tom dokáže bavit, že tady je to špatně, tady je to špatně. Ale samozřejmě mým takovým velkým snem už teda pár let je, že bychom mohli, jestli znáte Ironmana, tak vlastně vytvořit něco jako tam byl Jarvis, tak něco takového stejného, co teda dobře nebude vyrábět věci, ale minimálně o tu infrastrukturu by se starat mohla, aspoň pokud to neobsahuje chození na sál a podobně. Ale tě všechny jenom ty systémové věci, které se dají dělat jako softwarově, takže ty bychom takhle mohli dělat. No a ten výzkum na sebe váže samozřejmě bakalářské diplomové práce nebo dokonce i disertace, takže prostě pokud by byl zájem, tak jako tomuhle jsme určitě otevření, stejně tak jako přímo zájemcům o eventuální práci, tak taky a to je tedy ode mě vše. Děkujeme. No a nastává prostor pro vaše dotazy. Dobře, tak já vykopnu. Jak dlouho tu stávající konfiguraci provozujete? Ještě jednou? Zhruba od kolik let provozujete? Jo, jak dlouho? Myslím, že nám to ukazuje, že ty klastry už mají přidáno před nějakýma 600 dny, takže v podstatě to teď na podzim budou 2 roky, kdy tady tato konfigurace běží. Samozřejmě mezi tím proběhlo několik upgradeů, ale ani jeden z nich nebyl takový, že by se začalo od nuly. Jako je to fakt, jako, že samozřejmě ne každý byl hladký, občas se to prostě někde na něčem pokazilo. Dokonce jsme, myslím, že asi tak 3x vyzkoušeli, že obnova ze zálohy jako z databáze funguje, že jako je to celkem dobré a dostalo se to do původního stavu, takže jako jo, budou to 2 roky. Výborně a vlastně těch výpočetních uzlů postupně přibývá, předpokládám. Ano, začali jsme nějak, myslím, že první var, takhle, úplně první, to nám běželo ještě jenom jako virtuálky v OpenStacku a to bylo čistě na hraní, že tam byly nějaké úplné jednotky uzlů, jako 2, 3. Pak jsme
koupili na to celý prostě klaster, kde teda těch uzlů bylo 20 a to je vlastně ta dnešní konfigurace, která vznikla prostě na základě 20 uzlů. Pak k něm bylo přidáno dalších 18, že je to někde víme, kolem 35 uzlů, jako ty, které jsou v provozu, ono je tam pár testovacích. Já jsem si právě povšiml, že máte docela velký škálu těch grafických karet od těch A10 až po A100 a H100, takže předpokládám, že to nebyla volba, že by se jako nakupovalo schválně takhle, že to je vlastně historický vývoj, že se používají ty, které tam byly to generace a na což rovnách byly peníze a jak moc velkou kartu za to šlo koupit. Mimochodem, máte za ty dva roky už nějaký bezpečnostní incident nebo se daří prostě udržet privilegia pod kontrolou? Tady v těch kubernetech myslím, že tam incident nebyl, ale máme shodou okolností, teď jsme vlastně, no, minulý poslední měsíc probíhal bezpečnostní audit, takže tam jsem zvědav, jako kolik těch incidentů bude, ale jakože tak nějak, jako co by bylo vyloženě hlášeno nebo nějaká stížnost, že šla z Kubernetes, tak to zatím nebylo. Jako ono se to do značné míry daří právě díky tomu, že tam je zakázaný root a vlastně tam nějaké ty horší věci nejdou v principu dělat, takže to je jakoby lepší. Vím, že tam někdo, nebo tak jako když máte situaci jako admin, že máte kvůli nějaké udržitelnosti nebo někomu jste to bohužel u piva slíbili, že mu poběžíte tento web ještě dalších 10 let s tím, že jako o ten web nikdo nepečuje, takže už je za ty doby naprosto děravý, tak vlastně tam zkoušíme reálně to, že ten web se jako pustí do kontejneru, má zákaz do toho kontejneru kamkoliv zapisovat a vlastně krom DNSky má zákaz komunikovat ven. Takže on jako sice jde asi hacknout, samozřejmě to potom způsobí strašnou můru tomu, kdo to hackuje, že co jsou to za lidi, že tam nejde nic zapnout, nejde tam nic stáhnout, prostě nic. Tak jako i tohle to se zatím jako daří tímto způsobem nějak jako provozovat a těm, co teda nemusí programovat nový web, to samozřejmě pomáhá. Nepřemýšleli jste náhodou někdy o tom, že by se to nějak dočasně odstavilo někam a upgradeovalo jednorázově a zase vrátilo do toho původního režimu? No, jako jestli myslíte ty weby, tak tam je problém, že to nemá kdo udělat. Jo, že to je totiž takový ten příběh, že my máme projekt, tomu byl slíbený web, tak jsme koupili někoho, kdo nám ho za hodinu udělal, teď už ho nepotřebujeme, protože ono dobře se běží a pak někdo přijde, ale máte to děravé. To je bohužel klasika. No. Děkuju, tak teď se podívám ještě jednou, jestli náhodou nenapadá. A výborně, já jsem věděl, že to rozproudím. Já bych se možná zeptal k tomu, jak jste říkali, jako kdyby porovnávání, když mi běží výpočet na bare metalu, vůči jako kdyby v rámci nějakého toho podu. To je jako nějaká teoretické číslo, které se tady uvádělo, toho 0,5%, nebo jakože kde jste dosáhli v nějakých ideálních podmínkách, nebo na něčem podobném se jako kdyby běhá i v tom klastru vašem? Řada těch nastavení je taková, aby to i v tom klastru běželo, ale je tam ještě jako nějaké drobnosti nejsou puštěné jakože plošně do celého klastru. Jakože je to tak, že ta ztráta aktuálně by měla být do procenta, ale jde to vylepšit ještě zhruba o tu polovinu. Je tam docela, nebo byl tam docela problém v tom, že vlastně jak je bohužel ta Spectre 2 mitigace v kernelu nebo obecně v Linuxu, tak ona je poměrně drahá. Ta sráží výkon asi o 20% dolů, jakože fakt jako je to drahá mitigace. A na druhou stranu ono jako vlastně nikdo příliš moc nepředvádí, že by se to dalo i zneužít, jako krom těch dem, které byly ukázané, tak jakože to i bezpečnostní skupina zkoušela a jako stejně se jim to nikdy nepodařilo. A vlastně je s tou mitigací toho spektru je trochu problém, že u starších kernelů do 5.15 ve chvíli, kdy se aktivoval seccomp filter, což za prvé dokrdělá implicitně a za druhé Kubernetes v novějších verzích to dělají taky, tak se automaticky aplikuje ta mitigace spektru. Takže vlastně ve chvíli, kdy to běží jak kdyby přes kontejner, tak to vypadá, že je tam kolem 20% ztráta výkonu. Ale ona je reálně daná tím, že toto prostě vynucuje tu spektrum mitigaci a od 5.16 a novějších kernelů prostě toto už není, jako nebo netýká se to toho seccompu, takže tam už potom ta, když se nastaví ještě k tomu NUMA zároveň, aby prostě běžel, aby to respektovalo NUMu, zároveň pinování prostě procesů na konkrétní jádra, aby ty nemohly běhat prostě po celém systému na prostě
naprosto nahodile a zároveň se ještě poperete s tím, že to pinování probíhá jenom na fyzický jádra, že ono moc nepomůže, když vám to napinuje 4 fyzicky a ty 4 dá zase na ty hyperthreadované, tak to není úplně, že máte 8 jader. Takže toto celé, když se vyřeší a to vyřešené my teda máme, tak jako ta ztráta je skutečně velice malá. Druhá věc je to pak třeba u sítě, kde jako tam vlastně tím IP tableovým peklem, který prostě dělá ta softwarová síť, tak jako tam ta ztráta taky jako nějaká je. Myslím, že to byly nějaké stovky megabitů na 10 gigabitů. Ale samozřejmě pokud půjdeme někam nahoru, jakože na 25 giga, na 100 giga, tak tam by ty ztráty byly ještě masivnější, protože prostě ta, přece jenom ty překlady těch paketů, jako to není úplně zadarmo. Ale zase i tu se blízká na nějaký lepší časy, že by měli umět už postupně všichni ty eBPF filtry a nemuseli to tahat přes IP tables. Protože tam je třeba pro představu na jednom uzlu je asi 5000 IP tableových pravidel, jako normálně, který se prostě prochází. Samozřejmě stromově, jako není to, že fakt každé jedno, ale je to tam, trochu to držuje. Výborně, tak my jsme na konci času, takže ještě jednou děkuju za velice zajímavou přednášku a odpovědi na dotazy.